Takže čau lidi, tady je jakoby druhý díl z toho Understrike. Já jsem vám říkal, že to bude krátký, tak zase krátký to nebude. Takže tady si najdeme nějaký server. Třeba takovýhle, tam je hodně hráčů. Tady si bereme mapu. Ne, to mě nebaví moc. Mě baví spíš tady ty lore, tady ty. Jo, tady máme. Prosím. Když to nepřipojíte včas, tak ty servery jsou první a vidíte, co je plný. Už najdeme jiný. Tady jenom 5, to nemá cenu. Tak. Tady 12. Mám trošku rýmu, takže když to bude slyšet video, tak se omlouvám. Zablu. A vidíte, mám takovou novou zbraň, jsem si koupil, doufám, že to nějak, že já jsem prostě hodně hrál. Tam nahoře už máme. Do tady, jo, tam boj. Zničíme ho. Unem pryč. Tej tu hru, nevím, když si dám do popisku. Ale řekl bych, že asi jo, si tam dám. Jo, máme prvního. Tady mě to baví fakt nejvíc. Protože tady jsem jich zabil i nejvíc, teď do mě tady někdo. A tam máme, jo, to je můj. Tak, máme dalšího, ale tam je někdo na nás jde a první smrt je, to jsem není ukázal, tak já vám to řeknu. Tato hra je na Facebooku. Můžete se hrát se mnou online. A možná i se mnou to točit. Neříkám ne. Může to být možný, ale tady nás zase zabili. Takže vás tady tohle aspoň trošku bude bavit. Pojď. A zase smrt, mám 4. Vidíte, tady to jde hrát i přes jiný. Je to i přes tohle, tak. To jsou mini armory, co máte jako, tak vidíte APčko, co sice odečítá, ale budete mít menší damage do nich. Od nich teda. Kdo je nahoře? Běže se přesune do prostřed. Understrike, edge. Do nich. Tak to trošku. Takže to skončilo úplně velko. Tady jsem to něco koupit, ale mám 3000. Jsem nějak viděl, jsem ani nevěděl. Level 1, skoro level 12. Pět, 4, 3, 2, 1, let's go. Teď se vezmeme mini armory a jdeme do nich. Tam je. Pro mě je to mnohem lepší než Counter-Strike, je to docela podobný název. Understrike, Counter-Strike. Nějaký nábojníče. Splantringu, kills. Ne, kills. Což, jo, to bylo střelovačko, jsem nedělal. Kills, no.
zle. Ale trošku se mi to seká. Oj, to se mi dal. No tak to je docela hodně. No to už se to odseklo. To byly odlaglo. Máme triple kill. Quad kill, nevím ani co to je. A tady to se mi docela seká, takže mě hned zabijou. No, ale mám aspoň ty 4. Sakra. Se už bude končit. Protože docela se mi to seká, ještě uploadu další díl. Takže až nás ještě 2krát zabijou, už to bude konec. Že se mi to docela hodně seká. No, takže první. Myslím, že to přestalo odsekávat. A se to neodseklo. Jo, se to odseklo, dobrý. Hrajeme dál, hrajeme. Co tady padáš? Já jsem celek.